Historia magistra víte, historie je učitelkou života. A skutečně, jestli chceme někam dojít, tak musíme vidět, odkud vycházíme. Kdo nezná svoji minulost, těžko řeší přítomnost a velmi obtížně budoucnost. 176 výkonů trestu smrti bylo provedeno na Pankráci, za to starou vězeňskou nemocnici. A v tom čísle 176 je jedna žena, to je doktorka Milada Horáková. Své činy jsem dělala vědomně a chci nést také plnou a veškerou odpovědnost za ně a odevzdaně přijmu trest, který bude pro mě nalezen.